vidět, tak jde na nábytek. Tak, přátelé, startujeme, jdeme. Tak a my si jdeme takové zahřívací kolečko. No a potom budeme zrychlovat a zrychlovat. Yeah.
Freestyle, Prozdor Flagger, 45 Kč. Chce ti jen něco říct, mlčím, vím, že chceš mě víc. Tohle nás už dlouho je tma, do koncu se chce duše má. Snažím se ti jen něco říct, mlčím, vím, že chceš mě víc. Tohle nás už dlouho je tma. Já jsem si říkal, že tam něco padalo. No ty jo, no už nejdu. A dobrý jinak? Jo, to mě bude hlavat. No zlovo. Ne, pojď, jenom tak z prdele, vole.